Je to jen několik let od událostí, které se staly v noci z 13. na 14. dubna roku 1950. Tato noc byla osudnou pro více než 900 řeholníků u nás. Víme ještě dnes, co to byla takzvaná akce K? Akce K? Akce K. Já nevím. To já vůbec nevím. No, to fakt nevím. Akce K, to nevím. Vůbec nevím. Tak to nevím teda, co byla akce K. Akce K, to nevím. Tak to nevím. Nevíme. Nevíme. Církev i komunistická strana měla svoji základní ideologii, svoje světce, svoje mučedníky, měla pevnou organizační strukturu a měla zahraniční vedení. Komunistická strana v Moskvě, církev ve Vatikánu. A jelikož si navzájem konkurovali i v otázce dělníků a pomoci nejchudším, tak to logicky vyústilo v to, že církev představovala nejvýraznějšího v podstatě konkurenta pro komunistickou stranu. Měli dvě takové taktiky přístupu, to znamená v prvním období hned po únoru během toho roku 1948 vlastně do léta se pokoušeli církev přimět k jakémusi loajálnímu vystoupení, to znamená, aby církev vyjádřila jakoby souhlas a církevní představitelé samozřejmě s těmi mocenskými změnami. Když se jim to nepodařilo, tak ty tendence směřovaly k nějakému represivnímu řízení nebo řešení té situace, což tedy znamenalo jednak příprava různých monster procesů, které se potom rozběhly během roku 1949. Byl to pokus potom vlastně odtrhnout katolickou církev od jejich biskupů a vůbec od papeže, od Vatikánu, tedy potom pokus založit národní církev, což se také nezdařilo. Katolická akce, ta státní, proto se někdy uvádí v uvozovkách, nebo jako takzvaná katolická akce, byla do určité míry pokračovatelem té reálné katolické akce, kterou tvořili duchovní a laici. A bylo to hnutí organizované komunistickou stranou, které mělo tlačit na biskupy v čele s arcibiskupem Beranem k tomu, aby uzavřeli dohodu s komunistickou stranou a se státní mocí. To znamená, aby se do určité míry odřekli Vatikánu a stali se státní církví, to znamená církví československou řízenou československou vládou. Dalším pokusem bylo vytvořit takzvanou katolickou akci, která také v drtivé většině skončila neúspěchem, takže pak už jediný způsob, který podle jejich představ měl vést k cíli, bylo právě to mocenské řešení. V případě tedy, to znamená jednak to odsouzení významných představitelů církve a potom tedy i to zrušení řádu církevních. V roce 1949 krachovala dohoda s církví a KSČ si uvědomila, že po dobrém to nepůjde. Proto zřídila státní úřad pro věci církevní, který měl sloužit jako vrcholný orgán kontroly církve, nejenom teda katolické. V jeho čele stál ministr spravedlnosti Alexej Čepička. Státní úřad pro věci církevní z velké části pomáhal s plánováním akce K. Jelikož komunisté potřebovali akci K, neboli akci kláštery, od toho potom likvidace klášterů, ideologicky zdůvodnit, tak předtím, v podstatě necelý měsíc předtím připravili velký proces s hlavními představiteli jednotlivých katolických řádů. To byla akce Machalka a spol, neboli i následný proces Machalka a spol. Ta zlikvidovala vrcholnou hierarchii několika nejdůležitějších, největších katolických církevních řádů u nás. Akce K vlastně byla akce, kterou připravila státní bezpečnost. Byla to likvidace mužských řeholních řádů v Čechách nebo na Moravě, na Slovensku, v celém Československu. Byla to akce, která vlastně
ve 2 etapách v podstatě zlikvidovala ten řeholní život. Akce K1 proběhla v noci ze 13. na 14. dubna roku 1950. V noci vnikli příslušníci StB, SNB a lidových milic do klášterů, vzbudili představené těch jednotlivých církevních domů. Komunistická strana už dopředu dosadila do klášterů lidi, kteří měli vytipovat nejdůležitější řeholníky, nejvíc rizikové osoby. A podle těchto seznamů potom v noci ze 13. na 14. dubna probíhal přepad, kdy příslušníci uniformované policie, tajné policie a lidových milic tyto lidi shromáždili, zatkli. Příslušníci řádu byli internováni tedy v internačních sběrných táborech, což byly tedy kláštery, které byly vytipovány zvlášť, jako byl Broumov, jako byl Želiv, podobně, a kam byli tedy potom podle různých kritérií tedy ti příslušníci těch řádů odvezeni. To bylo v půlce dubna a potom na konci dubna vlastně proběhla ještě jedna etapa, která už definitivně v podstatě ten řádový život zlikvidovala. Akce K1 proběhla velmi rychle, velmi nečekaně. Církevní řády neměly sebe menší šanci se na ní připravit, jakkoliv reagovat. Ty příslušníci byli potom podrobeni výslechům, byli nuceni nebo vedeni k tomu, aby absolvovali jakousi marxistickou výchovu, převýchovu, to znamená, aby opustili ten svůj světový názor, ten svůj pohled na svět a přidali se naopak, jak si k tomu opustili řád třeba podobně, což se třeba v případě některých hlavně mladých příslušníků řádu stalo skutečně, že vystoupili a odešli potom do civilního života, do běžného. Veřejnost v Čechách byla ještě relativně vlažná. Veřejnost na Moravě už se stavila na odpor, protože církev a víra na Moravě byla přeci jenom silnější. Úplný vrchol odporu pak dosáhlo Slovensko. Na Slovensku se v několika případech stalo, že věřící přišli bránit svoje oblíbené kněze a řeholníky, kteří byli násilím odvlékáni do zajetí tajnou bezpečností, jednotkami SNB a lidovými milicemi. Většinou v klášterech nevěděli vůbec nic. Byl to pečlivě připravovaný náhlý přepad. V podstatě to byla příprava na úrovni vojenského útoku na jiný stát. Akce K původně měla mít několik fází, nebo více fází než ty výsledné 2, které měla, ale právě tyhle fáze se sloučily do 2 z důvodu toho, aby řeholníci neměli sebe menší šanci na odpor, neměli šanci ukrývat žádné cennosti ani žádné písemnosti a útok pro ně byl naprosto nečekaný a likvidační. Majetek byl samozřejmě zabaven, a což bylo také jedním z účelů tady té akce K. Část těch klášterů byla potom přeměněna nebo použita na jiné účely, část prostě potom samozřejmě nedošla nějakého využití po té, co byla vyloupena, zničena, tak v podstatě podléhala desetiletí zkáze a zničení. Akce K vedla k obrovské škodě jak na kulturním dědictví, tak na pozemcích, na majetku. Bylo zničeno v podstatě obrovské množství knih, rozkradena řada vybavení klášterů, klášterních zařízení. Majetek klášteru byl předán do státní správy, ovšem do státní správy se dostala jenom část toho majetku, zbytek zůstal v rukou těch, kteří ho zabavovali. Docházelo k obrovskému rozkrádání, v některých klášterech se vyhazovaly písemnosti doslova vidlem a oknem na vlečky a odváželi na stoupu. Akce K, prováděna státní bezpečností, se nevyhnula ani svitavám. Nyní stojíme před psychiatrickou léčebnou, kde ještě před méně než 70 lety byl redemptoristický klášter. Co se přesně tehdy stalo? Díky pátru Karlu Zemanovi, který zde v klášteře působil, a díky zápiskům, které si vedl, můžeme ještě dnes nahlédnout do oné osudové noci.
Jmenuji se Karel Zeman. Můj kněžský život je poznamenán komunismem. Narodil jsem se roku 1922. 20. června 1948 jsem přijal kněžské svěcení z rukou arcibiskupa Berana. Po půl roce jsem byl poslán do kláštera redemptoristů ve Svitavách. Den zrušení kláštera 14.4.1950 byl pro mne dvojnásob smutný. Celý den až do večera jsem se domníval, že kvůli mně byl klášter zrušen. V jednu neděli předtím hlásil bratr Vrátný. Jsou dva páni na vrátnici a chtějí kněze, který měl 9. mši svatou. To jsem byl já. Páter Kalous se nabídl, že půjde se mnou. Ti dva páni se představili, že jsou z okresního národního výboru. Jeden z nich byl krátce předtím u mne během dne u svaté zpovědi a měl naději, že mu budu důvěřovat. Zeptali se, probíhá podpisová kampaň státně založené katolické akce a žádá dohodu biskupů se státem. Takhle zní text určený pro veřejnost. Text určený pro soudruhy však zní výslovně proti biskupům. To je nám podezřelé. Po chvilce ticha prohlásil páter Kalous. Zdá se, že jim smíme věřit. Řekli jsme jim tedy otevřeně, že je to zaměřeno na rozbití církve, proto nepodepisovat, i když to může mít důsledky. Kolem půlnoci po naléhavém zvonění otevřel bratr Vrátný a dovnitř se nahrnula skupina mužů, kteří se ihned rozešli po klášteře. Část zůstala venku, část měl bratr Vrátný dovést k představenému. V jejich doprovodu nás představený vzbudil a vyzval, abychom přišli do jeho světničky. Tam nám vedoucí skupiny oznámil, že klášter se ruší a my budeme převezeni jinam. Mám se obléct a vzít si sebou jedno rezervní prádlo. Ostatní, že bude za námi posláno. Bylo, ale já je dostal až po půl roce, kdy už jsem různými cestičkami dostal něco na sebe. S každým z nás šel jeden ozbrojený, který nás doprovázel i na záchod. V jeho přítomnosti jsem čekal na své světničce několik hodin. Od pátra rektora jsem se později dozvěděl, že musel se svým ozbrojencem obejít všechna místa v klášteře i kostele, od všeho odevzdat klíče. Když měl s nimi vstoupit do zahrady, nejdříve jeden z tajných zapískal a teprve když dostal stejný signál, mohl jít přes zahradu do protějšího domu, kde byla prádelna. Klášter byl obstoupen, aby se předešlo případnému útěku. Už se slabě rozednívalo, když vešel do mé světnice jiný tajný s rozkazem. Jdeme. Před klášterem čekalo osobní auto. Když mě k němu vedli, ostatní spolubratři už byli pryč, kromě pátra rektora Slezáka. Zahlédl jsem mezi zabírajícími pány i toho svého kajícníka. Tak tedy to byl přece jen chyták, řekl jsem si. S pátrem rektorem mě zavezli do Brna na STB. Kromě sepsání nacionále nedělali s námi nic. Když pak pozdě večer řekli, pojďte, jdeme do kláštera,
Domníval jsem se, že jdeme do svitavského kláštera, kde zatím vše připravili a prohledali. Ale už na schodišti jsem viděl brněnského rektora pátra Jeřábka s pátrem ministrem v doprovodu estébáků. Pátr Slezák se stačil zeptat pátra Jeřábka: Vaši jsou také všichni pryč? Ano. Tu mi spadl kámen ze srdce. Tedy nejsme v tom sami. A já nejsem příčinou zrušení kláštera. Dole byl přistavený zelený Anton se zbrojnoší. Přivedli další řeholníky Brněnského kraje. Řekli, že smíme spolu mluvit, ale jen česky a nahlas. A vyjeli jsme do tmy a do neznáma. Abychom se nebáli, že jedem do Sovětského svazu, prohlásil pátr Jeřábek, když jsme zastavili v noci na jednom náměstí. Tady byla potvrzena kompaktáta. Byla to Jihlava a estébáci šli něco nahlásit, vždyť Želiv tam patří. Jeli jsme dál, až zastavili u budovy se siluetou 2 věží. V budově plno SMBáků. Zavedli nás do jedné světnice, kde leželo na zemi plno řeholníků. Jeden z nich se zvedl, přivítal nás, řekl, že jsme v Želivi a pokynul pátru Slezákovi, aby s ním vyšel na chodbu. Byl to velehradský rektor páter Ševela a pověřil pátra Slezáka, aby nás potichu upozornil, že v budově je odposlouchávací zařízení. Během dne se zjistilo, že v Želivi jsou samí představení, kromě mne. Teprve když se zpřístupnili tajné archivy StB, vyšlo najevo, že mne měli omylem vedeného jako představeného. Když při záboru kláštera zjistili, že nejsem rektorem, odvezli rektora i se mnou. Tak jsem ušel PTP a jiným slastem. Tajný archiv ale také prozradil, že kuchařka v klášteře byla konfidentkou. Páter Karel Zeman řeholní sliby složil v roce 1941. Po vysvěcení na kněze a po dokončení studia na řádovém teologickém učilišti v Obořišti působil v klášteře ve Svitavách. Během akce K byl internován v Želivě. Jako řeholní kněz neměl státní souhlas k duchovní správě, až od 1. srpna 1976 dostal státní souhlas k působení v Českobudějovické diecézi. Po dobu 17 let zastával obětavě úřad vikariátního sekretáře Pelhřimovského vikariátu. Páter Karel Zeman zemřel v neděli 20. února 2011 v kněžském domově v Českých Budějovicích Suchém Vrbném ve věku 89 let v 63. roce svého kněžství.